myslím, že jako první vás musím pozdravit a říct, že jsem tady hrozně rád. A musím vám říct, že já vlastně už nemám co zpívat, když já jsem tady všechno snad svoje ty největší hity odzpívat, ale ne. Dneska je uslyšíte možná některé z nich po druhé, po třetí. U svojí lásky jediné. Nikde není nebe jasnější, než u nás doma. Se něha skrývá a jen tam najdete pozemský rád. Každou písničku budu trošku legendou malinko, takhle malinko. Takže to bylo tenkrát v 50. letech tak, že začínala televize, byla v plenkách, tak udělali konkurenci, udělali taky společenství televize. To jsme byli my a NDRáci a Maďaři. Tady je vlak, kouknou, nešel by s námi tohleto dělat a tak. No a já jsem, víte pane doktor, já měl vždycky čas. Ale zazářil mi celý svět, jednou jistě provrátí se zpět, Big Mario. Modrý šáteček na svých vlasech měla, i plus však je znám. Rádi spletou páté přes děláme, velké páry podají s přádou. Právě jméno mé, jméno mé, jméno mé a tvé. Na únor sníh a sám ty. V březnu
voněl jelem celý kraj. Gras rozmarná, jak v dubnu svěží vám. Vzpomínala jsem pana Richarda Adama. Posílám vám pozdrav tehdy. A nikdy jsem nevěřila prostě, že se tu setkáme, že k tomu dojde. On sice mi říkal v telefonu, já věřím, že se někdy uvidíme. Já jsem nevěřila prostě. Ale pan doktor to zajistil, že zvedne sady pohromadě, že nám pan Adam připravil krásné písničky ze svojí kolegyní Danuškou a jsem prostě hrozně ráda, že se to povedlo. Děkuji za poslední a zase